pekný 2. Ale daleko od lustru. Ale blízko k výzdobě. To se bude hoře. Ty vole. Dělejte, zmudujte to. Třeba bych se toho posral, třeba. Ale to neviděl. Já si ho, asi Pavla zavřem někam dneska teda. To asi myslel, že to je nehodlavý nebo co? Ty, já myslím, že už ho víme. Je tu chvíli, kdyby to Lukáš To netučil, že dneska to bude spát hustý teda. Já se musím napít, jinak to asi nezvládnu dneska. Ještě teď tom šlapu. A to jsem mluvil o požáru. A kde je Ferko? Teď nám chyběl ten hasič. Honza dneska po druhé dneska. Tak Pavle, doceď se všeho dobrého. Druhá akce ti teda nebyla asi chybná. Se mi to povedlo. No, vyšla to, no. Já se poseru. Já dneska se sedu do konta a už nic nedělám to. Takže sedu na místo a nic nedělám. Pavle, já to točím, tu tvoji přísahu. Točte mi sama. Akurát já to neviděl. Tady mohl chytnout celý barák. Já to neviděl. Hlavně ta akce s tím vysavačem dneska to je jako... Pavle, ty ses fakt vyznamenal. Už to netočil. Ohnivá koule, tyjo. Mě to tak vyděsilo. Ale vy všichni byste roztočili hasit, tak jsme se smáli. Hele, Míšo, a kde bude lampy otřání? V noci. A hlavně venku. Ale mě Pavel není směl Ani koukat. Pavel, tak je furt smutnej. Má proč? Já jsem ještě chodila.